44. minuta utkání, domácí jdou do vedení, 1-0. Hráč číslo 4, Milan! Děláča, stav utkání, FK Čáča 1, Hostel. Díky. In the summer, to my heartbeat sound, we fell in love as the leaves turn brown, and we could be together, baby, as long as skies are blue. You act so innocent now, but you lied so soon. When I met you in the summer, summer.
Pavel Přon, ten druhé krásný na pionu. Na dva dva, vyrovnává zvolené. Přídejší hra. Číslo 15, Tadeáš. Máme za sebou další mistrovské utkání. Tvoje hodnocení, Lukáši? Tak je dost podobný jako po tom minulém domácím utkání. I prostě se nám doma nedaří, je na nás nějakým způsobem asi deka a nechce se nám doma, venku hrajeme mnohem líp než prostě na domácí půdě. Nevím, čím to je. Nedokážu to zdůvodnit ani nějak logicky vysvětlit. No, tak jako dneska ten bod jako asi z hlediska toho, kdy padnul vyrovnatý gol, tak asi musíme být spokojení, ale jinak zase ty šance. No, já to tak ani necítím, že jsem spokojený. Já už. Tam prostě to mělo být utkání, kdy jsme to měli jednoznačně zvládnout za 3 body, protože podle mě ten soupeř byl slaboučky, ale my jsme naší zase neaktivitou a pasivitou a tím, že jsme nechtěli, že by na těch klukách bylo vidět, že se přemlouvají a že jsou dotčený pořád nějakých výroků rozhodčího prostě, tak prostě nehráli jsme dobře, nehráli jsme to, co chceme a ve finále ten výsledek tomu tak nějak odpovídá. No. Příští zápas teda v úterý, jste teďka vložený kolo, že jo, co jede? Příští utkání v Ryšicích 16:30, v úterý teda. Děkuju a příště to bude lepší, díky.